Takže Čau lidi. Dneska budeme s tátou vyrábět, hlavně táta, já budu jednou radit. Oblečení pro panenku, že jo, tati? Jo, přesně, takže my dneska vyrobíme takovýhle oblečení, jako Vicky, ona furt něco tvoří, takže my vyrobíme oblečení z takovýhleho papíru. Tak. Takže je to asi video hlavně pro holky, který mají doma nějaký panenky. Nemají oblečení. Nemají třeba oblečení, jako je třeba tajta. Ona oblečená byla, ale my jsme ji slíkli. Takže my vám dneska ukážeme, jak z tohohle udělat tohle. Hlavně já ráda vyrábím třeba iPhone, notebook, tablet, oblečení, nebo třeba nějaké mikrofony. Prostě nebo... Vicky, když se nudí, tak se vezme papír, nůžky, lepidlo a všechno dokáže vyrobit. To vám natočíme všechno nebo třeba postupně. malovátka. Všechno, Vicky vyrobí úplně totálně všechno. Medaile, Takže Vicky, teleskop. dneska teda uděláme tady to, jak jsme si ukazovali, to oblečení pro tu panenku. Já to budu dělat, Já ji budu radit. Jo, Vicky mě bude navigovat, já jsem to v životě nedělal, takže Vicky mi bude říkat a já budu dělat. Takže holčičky, jestli budete chtít, koukněte na video, dejte lajky, dejte odběr a vyrábějte to podle nás. Takže jdeme na to. budeme potřebovat papír, Papír s lepidlem. tekutý lepidlo, nůžky a Vicky má takový penál, kde má nějaký barvičky na vybarvování. Takže Vicky, co mám dělat první teda? První. Tak, Pojďme já ti dál. nakreslím. Počkej. A tak já si to nakreslím. Takhle. Co jsi s tím udělala? Nic. Vicky to hned rozbila lidi. Ne, to jde takhle sundat. Jo, Vicky to hned rozbila. Říkáš, že to jde sundat, ale podle mě to rozbila. Ne. Takže co mám udělat, Vicky? Já to udělám, ty mi jenom říkej. První takhle udělej takhle obdélník. Takže lidi, první Dlouhej. uděláme dlouhý obdélník. Mega Takže dlouhý. uděláme dlouhý obdélník. Takhle dobrý? Takhle stačí dlouhý. Počkej, takhle. Já to udělám, jenom mi říkej. Takhle. Až takhle, jo, dozadu. Takhle, ještě. Takže lidi, udělal jsem obdélník. Vicky se to musí. Malý. Takhle. A taky, na co to je ten obdélník? Asi na triko snad. Na triko, no tak bude mít dlouhý, tak to si můžeme kdykoliv zkrátit, že jo? To už je jedno. Takže máme obdélník, Tak. co dál? Šatičky. A dnešeme na to, já to udělám. Takhle. Tak. Dobře, takže lidi. Chápu, Tak. že tak, Tak. tak. A také spojit, jo? Jo. A to je to trošku ještě urovnat. Dobrý? Jo. Takže lidi, tady to je Máme to. tričko a šaty. Nebo to je spíš sukně, ne? Než šaty. Sukně. Sukně, přesně. Vidíte, já znám holčičí věci. Pak ještě takhle 2 obdélníky. Co to je? No, Udělal si spíš obdélník a čtverec. protože kdyby třeba to takhle Co nevyšlo je a teda se tady to to? vzalo. Co jsou ty dva obdélníky? No, Kde máme ty 3? 2 obdélníky. Třeba by se to mohlo takhle vzadu třeba přelepit, kdyby to bylo jí malý. Aha, dobře. Takže co dál? Takže lidi máme Dál to tričko, vystřihneme. sukni a 3 obdélníky. Takže teď to vystřihnu. Snad si ustřihnu palec třeba. No, dobře. Takže ustřihneme, jo lidi, koukejte, stříhám, tak. Jdeme to dobře, Vicky? Jo, zatím jo. Jsem dobrý. Tak jo lidi, už to skoro mám. Těžký bude vystřihnout asi tu sukni. Ne, bude. Nebude? No, ještě to Tak, vystřihnu. tady to zkrátím. Takže lidi, tady to by mělo být tričko. Nechápu jak. Normálně. Uvidíme. Dívej. Uvidíme, já vystřihnu zbytek. Uvidíme. Takhle to sukně podle ty čáry. Teď teda vystřihnu tu sukni podle těch čár, co jsem nakreslil. Podle ty rovné čáry. Tak. Jsem docela šikovný, Vicky, viď? Jo. Lidi, docela mi to jde. Jsem docela šikula. Viď, Vicky? Jo. A jakýma barvičkama to uděláme, Vicky? Zatím je třeba... Dolovýma. Duhujma, tak to zatím připrav. To má. Lidi, a na to si můžete vzít klidně fixy, voskovky, tempery, Já nemám spreje na zeď, nebo cokoliv. spreje. Tak ale lidi, To by maximálně udělal mohlo- jsem teď, co to je, šaty, viď? Jo. Jo, Teďka šaty. A potřebujeme něco jiného? Zatím ještě vystřihnu tady to. Jo, tak ještě To je ty, ty 3 části. takže ještě tady ty 3 části, které mám vystřihnout. Jdu na to. Lidi, hlavně dávejte pozor, když budete stříhat, ať si neustříhnete prsty. Jo. Jasný?
Ne každý tak šikovný jako já. Protože tátovi jsem jednou z toho jako malýmu něco dvakrát rozšíl, že Jo, padnul to na kole. Jel po silnici a byl tam s kámošema a spadnul a měl celý obličej od krve, že jo? Přesně, přesně. Měl ta fialová růzla. Takže lidi, už to skoro mám vystřihlý. Mám to. Kde je to docela pracný, není to úplně sranda. To je jedno. To je jedno úplně. A ještě, že já jsem extrémně šikovnej. Takže to můžeme dát pryč, ten papír. Jo. Dobře, to dáme takhle dolů. Tak, já. Tak, nůžky potřebovat už nebudeme. Nevím. Takže Kdyby se to třeba... zatím je položíme. Tak, máme teda sukni, tričko a 3 tady ty obdélníky. Nevím, co to je. Takhle, taky pak takhle to nastříhej. Jo, to bude jako nějaký třásně, jo? Aha. Takže lidi, koukejte, také to máme tady nastříhat. Ale aby to bylo hodně u sebe. Jo, koukejte, aby to tady bylo hodně u sebe. Jo, já to židlí. Lidi, to je jako když jste u holiče. Nebo u kadeřníka. Tak, to máme. Jo. Co dál? Dál si to vybarvíme červenou a zelenou. Dobře, tak já vybarvím sukni a ty to tričko. Pomůžeš mi? Takhle. Dobře lidi, takže já vybarvím sukni a Vicky vybarví tričko. Mám to udělat, mám to udělat červenou barvou, zelenou barvou a růžovou barvou. Já barvy umím, nesplecem si to. Ne, tady je zelenou. Takže jdeme na to, jdeme kreslit. Po části, tak. Po části. Já udělám takhle duhovou, koukejte, já to udělám podle sebe, jo. Lidi, a vy samozřejmě si to vybarvěte, jak chcete. Jestli chcete třeba mít jenom růžový šaty, Nebo nebo třeba jako červený, já, takhle. nebo to chcete mít duhový, jako my. Samozřejmě to záleží jenom na vás. Nebo klidně udělejte jenom bílý. Jestli máte málo barviček, udělejte jenom bílý. Bílý šaty jsou hezký, že jo, Vicky? Jo, nebo bílé triko, třeba jako Přesně. Rumy. Rumi má bílý triko? Jo, Aha. pod tím má ten kabátek, první má to bílé triko a pak ten kabátek. Takže lidi, já bych řekl, že sukni mám hotovou. Já to ještě nemám. Vicky samozřejmě vykecává a nepracuje. Jako vždy. Chceš pomoct, Vicky? No. Takže lidi, počkáme se na Vicky. Takže nezapomeňte, budete potřebovat tekutý lepidlo. Vicky už to vzala a to lepidlo si takhle tady vylila na papír. Vicky je připravená, Vicky už to dělala 100krát. Takže co dá Vicky? Lidi, já si myslím, že z Vicky to její tempo tady budeme ještě do zítra. Být Vicky. Že Vicky má na všechno čas, koukejte, já už to dávno mám a Vicky je tak v půlce toho trička. Lidi, vezmu to a pomůžu Vicky. Ukaž, já to vybarvím a ty zatím říkej lidem, co budeme dělat dál. Dál budeme dělat, že to budeme lepit. Wow. Jako na tu panenku, že ji namočíme do lepidla, nebo? Ne. Že ty kraje trošku namočíme. Kraje namočíme, jo? Dobře. Jako kraj té panenky, nebo čeho? Ne, kraje toho papíru. Aha. Musíš to říkat po lopatě, nebo já jsem to v životě nedělal a neumím to. A třeba někdy budeme dělat třeba i iPad. Jo, to si uděláme v příštím videu. Vicky umí super noťaz z papíru. Ale v tom noťasi tam jenom je klávesnice, myš tam je, všechno tam je. Třeba tam je i zápisníček youtuberů. Všechno. Takže lidi, máme hotovo. Co dál teda, Vicky? Řekni nám. No, tak jdeme lepit. Takže jdeme lepit. Takže vezmeme si panenku. Takhle. Tak, první. Co nalepíme první? První část. Takhle. Se změříme. Počkej, ukaž to, jdem na kameru, aby to viděli. Takhle. Čekaj, chytil za vlasy, ty to ukaž. Takhle. Změříme, jestli ta panenka má akorát tu sukni. A když ne, Takže nemá. no má. A? Ale trošku Nemá. koukat. Naše panenka má velký zadek, takže ta sukně se jí tam nevejde. No. Jo, aha, takže proto my máme tady to a tu sukni tím zalepíme, chápu to správně? Jo, Takže já to namočím, lidi. trošku, takhle. Takže koukejte, máme panenku, sukni. Takhle to vezmeme a takhle ji zalepíme. A bude sukně hotová, takže my tady vzadu na tom zadku velkým jejím to zalepíme. Tak. Tak, Vicky to hezky namočí lepidlem. A zalepíme to. A hotovo. To je jako pásek. Jo.
Přilepil jsem se. Wow, lidi, ono to fakt funguje. Už má sukni. Tak počkejte, já to zkusím zalepit, já to víc namočím. Takhle. Lidi, koukejte, namočil jsem to do lepidla. Takhle. A pak to musí trošku rozotřit. Jo, dobře. Tak. Já jsem to vlastně... Dám jí to tam. Teď budeme mít tu taky utrosenou lepidlo. Dobře. Takže lidi, máme to zalepený. Já se utřu prst. Tak lidi, sukni bychom měli. Co dál? Trošku nahoru. Tak. Co dál lidi? To. Dál tričko. Tričko, dobře. Trošku změříme. Ruce nahoru. Asi zřejmě tričko máme velký dost. Tak. Jo, tričko jsme vychytali, to je velký. Takže tady to namočíme do lepidla. Chápu správně? Aha. Takže lidi, namočíme to do lepidla. Sukně nějak padá. Tak, máme to pořádně namočený do lepidla. Vicky si otře prst. Můžu to vyzkoušet? Jo. Počkej, tak drž mi tu panenku. Chytí za vlasy. Tak, já jí to nalepím teda. První tu suchou část a pak tu mokrou. Jo, takže první dáme suchou a na to dáme tu mokrou. Tak, to by bylo lidi, máme i tričko. Povedlo se to? Ne. Moc velký. Moc velký. No. Dobrý, drží to. Takže hlavně ne ta sukně. Počkejte. musíme asi opravit sukni. Počkej, tak dáme tam ten další pásek tam dáme. Počkej, namočíme to takhle, pozor. Takhle? Pozor s tím prstem. Tak. Tady jsme to nenamočili, ale. To musíme namočit. Počkej. No jak tam prdí tam lepidlo. Lidi, to je mazec tady to vyrábět. Nechápu, jak to Vicky může vyrobit sama. Normálně. Já už jsem teď úplně celý od lepidla. Ještě, že máme to, že ten obrousek. Tak, lidi, dobrý, to nám drží. Počkej, já se otřu prsty. Tak lidi, máme tričko, máme sukni. A teďka jdeme dělat návleky. Návleky. Jeden návlek. Jeden návlek. Tak. Dobře, nechápu, co ten návlek. Takže lidi, řekněte, jak to vypadá, líbí se vám to? Jestli se vám to líbí, napište nám komentář, dávejte lajky, dávejte odběry. A hlavně zvonečky, komentáře. A my uděláme další videjko třeba s tím noťasem, nebo Vicky má 1000 další věcí, co umí vyrábět, že jo Vicky? Jo, nebo třeba míč. Nebo třeba míč umí vyrobit. Zkusím. Takže teď uděláme návlek. Přišla Valča. Čau Valí. Ty se nám přišla pomoct? Valča se asi stydí. Co je spadnutí návlek? Jo. Vicky spadnul návlek, Vicky ho musí sebrat. Jo. Čau Valí. Jak se máš? Dobrý? Valča asi nemá náladu. Valča s náma nemluví. Tak, máme návlek. Tak. To dáme sem teda, jo? Nebo? Jo. Vejde se jí to pěkně, jak to jde na lepidlo. Takže lidi, máme další návlek. My to zalepíme. Čau. Wow, lidi, takový návlek, podívejte se, jakou to udělá parádu. Co je, Valí? No je tam bordel, neboj, my to uklidíme, Valinko. A teďka jdeme na boty. Cože, my uděláme i boty? Tak. Wow, lidi, papíru. No, vidím, plácni to. Vidíte, takovýhle boty. Takovýhle boty. Jenom lidi, nechoďte s tou panenkou ven do deště, nebo se už nebudete mít oblečení, protože je papírový, tak? Takže jdeme na boty. Aspoň bude duha. Aspoň bude duha. Tata. Jo, čau. Tak, jdeme na... Ne, nůžky nebejvalí. Malí děti, nůžky ne. Jo. Takže co? Jak uděláme boty? Lidi, takže vezmeme druhou část papíru, kterou jsme nehodili na zem, a uděláme boty. Jo, tak si ne. Tak, Valinka nás asi nechá. Jde si asi kreslit. Takže boty uděláme. Takže to jenom utřeneme pruh papíru a omotáme okolo nohy, jo? Dobře, to není těžký, pohoda. A pak to budeme ještě vybarvovat. Takže tady to je jednoduchý, ale budeme to těžce, složitě vybarvovat. Yes. Tak na to se fakt lidi netěším. Koukejte, máme jednu botu. Líbí se vám? To je hustý. Kdyby to nikdy nenapadlo, takhle udělal boty teda. Říkáte, takhle uhnu. Tak co ty Valí, ty kočko jedna. Tak, zase to namočíme do lepidla.
Valí. A přilepíme. Páče nám tady bere naše pastelky, takže nevím, jestli nebude mít ta panenka bílý boty jenom. Ale prosím tě. No, ta druhá bota nějak nejde? No, co tam? Nějaký nejde ta druhá bota, Vicky, viď? Ta druhá bota je nějaká složitá. Dáme víc lepidla. Lepidlo vyřeší úplně všechno. Chci pomoct nějak? Ne. Tak to nejde. Nějak to Zkusím. nejde. A nepotřebuje třeba delší ta bota, vejď? Asi. Co jo, lidi, měli jsme krátkou botu, malý číslo. Tak už 3 největší. Ta panenka má asi 1 nohu větší, proto potřebuje větší botu. A jako můžu říct, to je fakt hustý, lidi, jak ta panenka byla nahatá a teď je úplně oblečená. Nechápu, jak to Vicky vůbec tady to mohlo napadnout vyrobit. Víš, Valí? Normálně. Normálně, prostě normálně to napadlo. Hele, nech nám tady nějaký ty, čím to vybarvíme? Co? Však to nám toho kamera! Však to nám toho kamera! No a. Takže zalepíme, jo? Aha. Vypadá spíš, jak kdyby přišla z nemocnice, měla to obvázen nějakým fáčem. Nějakým obvazem. Ale za chvilku to bude vypadat také botky, protože tady je trošku zlatý. To je hustý, lidi, koukejte, už máme i boty. Kdo by to věřil, že máme i boty? A jdeme je vybarvovat. Jdeme vybarvovat? Já to radši nechám na Vicky, no stejně potřebuješ mít obě boty stejně, že necháme oranžový. Já to radši nechám na Vicky, protože ona je šikovnější, viď? Ty už to dělala tak milionkrát. Tak, jednu máme, teď uděláme druhou. Počkej, musíme ještě zezadu. Jo, ještě zezadu. Dobře. Vicky si dává fakt záležet. Dobrý, to stačí Vicky, mám druhou. Ty jsi nám přinesla tolik pastelek? Jo, nepřinesla, kradeš. Dobře, Valí. Tak jo, lidi, koukejte. Já si myslím, že máme hotovo, Vicky, co ty na to? Jo. Takže lidi, doufám, boty nám spadly, tohle už teď nevadí. Máme je tady, asi se jí potí nohy, tak si je sundala. Takže lidi, pokud se vám líbilo takovýhle video, kde Vicky něco vyrábí, teď třeba dělala ty šaty pro tu panenku, tak dávejte lajky, odběr a koukejte. Zvoneček, komentáře. Přesně, tato dovolala úplně superové. A A koukejte na další videjka. Čus, Bus bus, a autobus.